Jo, já to vidím teďka v pořádku. No. Dobrý. Takže teďka bude vidět jenom...
Tak padla 13. hodina. Všechny vás vítám na odpolední části konference CESnet, která pro dnešek v nejbližších dvou hodinkách bude věnovaná sítím. No a hned poprosím prvního panelistu vedoucího oddělení sítí Vaška Nováka, aby se ujal slova. Dobrý den. Já vyšeruji prezentaci. Takže cílem mé prezentace je vás všechny slušně informovat o aktuálním stavu síťové komunikační infrastruktury CESnet 2 a samozřejmě o stavu její modernizace. Úvodem bych si dovolil se vrátit trošku do historie. Na obrázku vidíte tři mapky, úplně vlevo nahoře je CESnet 1993, což je topologie úplně první akademické sítě, která byla tenkrát vybudována ještě pod hlavičkou ČVUT. Já jsem se dovolil napsat CESnet, protože pak prakticky celý tým po založení CESnetu přešel na CESnet. Takže tady vidíte klasické linky 19,2 kilobitů a minimální infrastruktura. Jo, pardon. Dané, prosím tě, můžu mít dotaz? Samozřejmě. Jak se zbavím toho videovokna? Vadím v prezentaci. Já ti na komputer nevidím. Já tady vpravo nahoře mám přehled účastníků. Kamkoliv posunout nebo si ho zmenšit. Tak, už jsem to zmenšil, díky za nápověd. Takže omlouvám se za přerušení. Vpravo nahoře je mapka o stavu se stavem kolem roku 2006, čili tady už vidíte, že byl v provozu první DVDM systém, který podporoval 10 gigabitové kanály a infrastruktura si výrazně rozrostla do dalších uzlů, i včetně zahraniční konektivity. Tady bych jenom poznamenal, že ten hlavní DVDM systém se budoval od roku 2004 a byli jsme jedni z prvními na světě, který nasazovali tenkrát pokročilou RADM technologii. A poslední mapka dole, ta ukazuje stav k roku 2016, čili tady vidíte, že došlo opět k rozšíření infrastruktury a samozřejmě navýšení přenosových kapacit, kdy v jádru sítě podporujeme 100 gigabitové přenosové kanály. Hlavní transportní systém pro páteřní trasy podporuje až 80 fixních kanálů v 50-gigovém spacingu. Záložní a přístupové trasy jsou realizovány pomocí CLDVDM systému. Tato technologie je vyvíjena v rámci výzkumné aktivity CESnetu a používáme samozřejmě na optických trasách, kde by běžně dostupný DVDM systém byl neefektivní. Menší počet kanálů versus nákladné DVDM technologie, čili slouží nám jako záložní a samozřejmě přístupové trasy k účastníkům. Na to navazuje klasická IP sítě, která poskytuje standardní služby typu IPv4, IPv6, Unicast, Multicast, konektivitu, L2, L3, VPN služby. Součástí celé samozřejmě management dohled a rovněž i systém pro ochranu síťového provozu a připojení účastníků proti útokům po síti. Toto bude součástí další prezentace, takže dál to rozebírat nebudu. No. Shrnutí stávající infrastruktura byla představena v rámci projektu EAGLE v letech 2011 až 2013. Tady předpokládáme běžná životnost DVDM technologie za 7 až 10 let a IPMPS technologie 5 až 7 let. Dále už je limitující servisní podpora, implementace nových funkcí a vlastností.
Tady bych například poznamenal, že jsme nedávno řešili upgrade přístupových směrečů Alcatel Nokia a ukázalo se, že nejnovější verze nelze použít, protože by se musela vyměnit většina linkových karet, což nedává smysl. Jinak, jak jsem se již zmiňoval, kapacita páteřních úkolů je 100 gigabitů, jsou zakončeny na DVDM rozhraní z páteřních směrovačů a přístupové okruhy jsou 41 gigabitů a v současné době již ta kapacita přestává dostačovat. Přechod na vyšší přenosové kapacity, větší hustotu portu a implementaci nových protokolů a vlastností stávající hardwareové platformy již neumožní nebo jsou neuměrně nákladné. Nemá smysl vyměnit větší část starého železa, když naši výrobci mají novou, lepší, efektivnější technologii. Čili z toho vyšel závěr, že optimální řešení je náhrada stávající technologie za novou z větší části. No, cílem modernizace. Jedna věc je, jak reagovat na rozdílné požadavky uživatelů. Někteří jsou běžní uživatelé, kteří vyžadují speciální služby. Předpokládáme, že DVDM vrstva bude povýšena na podporu kapacit 100 gigabitů až 1,2 terabitu za sekundu. Páteřní MPLS, tady předpokládáme, že bude mít kapacity 100 až 400 gigabitů, v jádru NKrát 400 gigabitů, přístupové typicky 100 nebo NKrát 100 gigabitů. Pak samozřejmě budeme podporovat speciální služby, jako přenos přesného času a frekvence a QKD klíčů ve větším počtu uzlů. O této technologii se zmíní kolega Vojtěch ve své prezentaci detailněji. No a samozřejmě nová technologie nabízí nižší energetickou náročnost a skromnější požadavky na housing, čili zabere méně místa a samozřejmě předpokládá nasazovat nový systém správy s vyšším podílem automatizace, kterou se už ještě nyní nějakým způsobem zabýváme. No, pokud jde o hlavní přenosový systém DVDM, pracovně v rámci projektu je nazván FVDM 0. Nová technologie bude podporovat technologii FlexGrid až 96 kanálů s 12,5 GHz rozestavem kanálů. Umožňuje to flexibilní alokaci přenosového pásma bez nutnosti přepojení optického kabelu v rámci DVDM systému a umožňuje samozřejmě pro podporu vyšších přenosových kapacit slučovat kapacitu sousedních kanálů do takzvaných superkanálů. Čili například třeba pro 400 gigabitů by se dají sloučit 4 sousední kanály a tím dosáhne požadované přenosové kapacity. A další, co podporuje, což je důležité pro nás z hlediska provozu, ne moc pro uživatele, takže on technologie directionless, kdy jednotlivé DVDM porty již nejsou vázány na konkrétní směr, čili dá se to různě v úzlu přesměrovávat bez přepojování. Takzvané contentionless, což je možnost připojení více zdrojů signálu na jeden port a Colorless technologie, kdy jednotlivé porty již nejsou vázány jen na konkrétní jednu vlnovou délku. Samozřejmě nedílnou součástí je centrální management pro řízení systému jako nedílného celku. Tady bych chtěl říct, že ten hlavní systém tvoří jediný funkční celek, kde souvisí všechno se vším v rámci celého systému. No a součástí modernizace podpora QKD klíčů, o tom jsem se již jako zmínil. Trochu nám to zkomplikovalo jako design celé sítě, protože to nese sebou jistá specifika osazení filtry a dalšími záležitostmi. No, harmonogram FVDM 0. Je to rozděleno zhruba na 16 etap. Tady podotýkám, že se to provádí v rámci běžného provozu, čili jeden úsek po úseku, abychom nezpůsobili větší výpadky v oblasti transportních kapacit. No a plná funkcionalita FlexGrid technologie bude dostupná až někdy ke konci migrace po nasazení finální verze softwaru. V současné době máme interim release, který podporuje starou i novou technologii, aby bylo možno migrovat. V současné době jsme dokončili 4 etapy, 0 a 4. 0 byla přípravná, teda začala v prosinci a čtvrtá etapa byla Brno, Praha, Brno, Olomouc. Pátá etapa Olomouc, Hradec Králové bude realizována koncem tohoto měsíce. V rámci designu systému dojde k rozšíření, bude začlen jižní kruh České Budějice, Jihlava, Brno
a dále uzly Pardubice, Zlín a Ústí nad Labem a budou součástí hlavního přenosového systému. Dokončení modernizace očekáváme do konce roku 2021, nejpozději začátkem 2022, kdyby došlo ke zpoždění. Zatím to vypadá velmi dobře. Tak, pak další přenosový systém je FVDM 1, to je náhrada CLDVDM systému a modernizace záležitých přístupových trás. Součástí AVDu bude optimalizace osazení, to znamená, že FLEXGRID technologie bude nasazena tam, jenom tam, kde je potřeba. A samozřejmě bude zachována podpora přenosu přesného času frekvence a součástí bude i transponderem XML řešení pro převerování DVDM signálu na univerzální šedé rozhraní pro připojení koncových účastníků. Systém bude rovněž podporovat SDN a centrální monitoring a management. Opět to bude probíhat postupně po jednotlivých optických trasách. Předpokládané zahájení je koncem roku 2021 a dokončení 2022. V tomhle směru oproti hlavnímu systému je jednodušší situace, protože skutečně můžeme postupovat po jednotlivých nezávislých trasách. Vrstva IPMPLS. Když jsem se zmiňoval, IPv4, V6 unika služby, včetně konektivity, LVL3 VPN služby a samozřejmě důležitou součástí je kompatibilita návaznost poskytovaných služeb na evropskou síť CEANT, což znamená IPv4, IPv6 služby, včetně přístup do evropských peeringových center, konektivita do ostatních NRN a L2L3 VPN služby v evropském měřítku, to je například LHC, VLAN a další. Potom samozřejmě součástí jsou cross-border služby, to je propojení s partnerskými sítěmi SANET, ACONET a Pioneer, kde máme vytvořený vlastní setup a samozřejmě propojení s partnery a přístup do dalších peeringových center slovenského SIXu, rakouského VIXu a další. Důležitou součástí je samozřejmě monitoring infrastruktury, čili NetFlow, služebním systému FTAS a SNMP monitoring, to je systém GTDMS, který vyvíjí a provozuje kolega Košňar. Nedělnou součástí samozřejmě je 24/7/365 služby Service Desk a technické pohotovosti administrátorů sítě, kteří řeší vzniklé problémy. No, důležitou součástí je rovněž ochrana infrastruktury, ale které se nebudu příliš zmiňovat, ta bude podrobně představena v dalších přednáškách. No a na tomto obrázku vidíte sdílenou topologii, jednak je tam vidět současná topologie hlavního DVDM systému, což pokrývá hlavní ring Praha, Brno, Olomouc, Hradec, pak Speny, Hradec, Liberec, Olomouc, Ostrava a Praha, Plzeň, České Budějovice. Zbytek tras je CLDVDM řešení. Potom količky jsou označeny prvky páteřní sítě, červené jsou P-routery, tady vidíte, že Praha, Hradec, Olomouc a Brno, že to kopíruje hlavní ring. Na těch P-routerech jsou zakončeny transportní okruhy a pak jsou na ně připojeny samozřejmě přístupové PS směrovače v jednotlivých uzlech. Ty PS směrovače jsou připojeny vždy duálně, to znamená k lokálnímu P-čku a pak dalším kanálem přes DVDM systém do dalšího nejbližšího pro zvýšení redundance a odolnosti proti poruchám. No, optimal modernizace IPMPL zahrnuje zajištění dostatku rychlých přístupových portů pro modernizace a výpočetní datové zdroje, pokročilý management využívající SDN SRV6, což je segment routing V6, a automatizace pro jednodušší správu zavádění služeb ve větším objemu. A samozřejmě modernizace služeb bude včetně návaznosti na služby nové sítě GIANT 4. Zásadní pro nás bude přechod na segment routing IPv6 páteřní síti, což bude náhrada MPLS LDP technologie, kterou používáme v současné době, umožňuje vytvoření unifikovaného prostředí pro zajištění služeb pro koncové účastníky. Například pro propojení datových úložišť stačí pouze IPv6 protokol na jejich zařízeních a nebude nutné použít další mezi protokoly, jako je VXLAN a podobně. Plnou implementaci SRV6 páteřní síti předpokládá ke konci modernizace. Tady bych chtěl upozornit, že technologie se v současné době hodně rychle vyvíjí a
uvidíme, zda bude skutečně příští rok připravena k plnému nasazení. No a typicky příponá rozhraní účastníků, o tom jsem se zmiňoval, Gigabit 10GE, 40GE, 100GE. No, redundancí připojení, buď bez, více na v rámci jednoho popu, více na do různých uzlů. Do vedlejšího popu jsme schopni zajistit transport pro účastníka přes Firmu 0 nebo Firmu transportní sítě. Důležitou součástí je bezpečnost sítě připojených účastníků. Tady předpokládám použít analogické techniky a hlavně rozšíření ochranného perimetru pro blokování útoku již na úrovni nadnárodních operátorů, aby to k nám nedošlo. Bylo to již v minulosti otestováno v pilotním provozu. No, tak to vypadá návrh topologie velkého uzlu, TP směrovač, pak je tam PS směrovač, který podporuje pouze 100G, 400G rozhraní a pro podporu nižších kapacit, případně jiné účely pro vytváření propojení, například byla tady úložiště metacentru, jsou použitě další switche. Tím důvodem taky bylo to, že se nám nevyplatí do PS směrovačů kupovat rozhraní menších rychlostí, protože je to neefektivní řešení, co jsme si ověřili v rámci projektu Eiger. No, technicky, tak náhrada IPMPS technologie, to jsem si zmiňoval. Chceme dosáhnout vyšší konvergence s využitím příslušných technologií a dál už jsem to asi všechno zmínil. Poslední věc je network telemetry technologie, to je jako náhrada SNMP protokolu. Zatím se network telemetry rozvíjí a vypadá to, že v budoucnosti asi použije mix network telemetry a stávající SNMP V3 protokolu. Tak, agregační připínače, ty jsou určeny pro připojení datově náročných zařízení i zdrojů přímo do páteřní sítě a měly by umožňovat kvalitnější, kapacitně silnější přístupy mezinárodní zdrojů do sítí GENANT pro účely EAC a WAN, EuroPC a další. Očekávám od nich, že umožní lepší využití rychlosti a propustnosti páteře, zapojení zdrojů bez potřeby nákladného interního upgradeu aktivní síťové infrastruktury a samozřejmě na podmínku, aby účastníci byli schopni k těmto dalším přepínačům přistupovat typicky optickými vlákny v kampusech a tato infrastruktura by neměla být omezována firewally organizace, aby nedošlo ke snižování propustnosti. No, aktuální stav modernizace, tak výběr řízení probíhá, bylo dokončeno testování a ověřování nabízené technologie a řešení, které vyhovuje a nyní čekáme na výsledky interim kontroly na MŠMT. Pokud se dobře dopadne, tak předpokládané zahájení migrace bude srpen, září 2021 a očekáváme ukončení v polovině roku 2022. Předpokládám, že to bude pobíhat postupně po jednotlivých úzlech. No, poslední je Research Platform, což je prostředí pro sítě experimenta a vývoj. P4 DTN SDN, ten telemetrní sklad, tenčí přenosy velkých objemů, zapojení objektových datových úložišť. Tady předpokládám použít nějaké TOFINO switche pro konatelný vlastní zdroje. Součástí budou 4 uzly, Plzeň, Praha, Brno, Ostrava, plus 4 laboratoře pro zapojení studentů a doktorandů a samozřejmě návaz na mezinárodní prostředí. Detaily k tomuto vám může sdělit kolega Jan Růžička. Jehož kontakt tady vidíte dole. A to by asi bylo všechno z mé strany. Jsou nějaké dotazy či připomínky? Já poprosím auditorium, aby pro případné dotazy použili dole tlačítko Query Answer a pokládali je písemně, aby jsme v tom davu, já než se dohledám, kdo se hlásil, než bych ho promutoval se zvukem, tak jednodušší, prosím, použijte tlačítko v průběhu všech prezentací Query Answer. V průběhu tvojí prezentace, Václave, žádný dotaz nepřišel, ale pokud přijde, tak samozřejmě se určitě k němu vrátíme. Já bych měl ještě jenom jednu poznámku, na co jsem zapomněl, že samozřejmě součástí modernizace je i řešení přístupových a dalších okruhů v rámci měst, zejména v rámci Prahy, kde asi nejvíc ústavu ochrany věta další. Zde počítáme i taky s modernizací.
Tak jo, děkuji, jestli můžeš schodit tu prezentaci, Václave. Ano, ano, mohu, já děkuji všem, že se mnou vydrželi a mějte se zatím hezky. Jako další v pořadí je Sebastiano Buscavone ze společnosti Giant. Ku podivu na Giantu se ještě nenaučili česky, takže přednášku si vyslechnete v angličtině. Let's Sebastiano, if you are ready, the screen is yours. Prosím, thank you. Ne. Thank you very much. Thanks. Let me see when. Thank you. Need to remove the slide. Thank you for inviting me. So in the meantime, I'm Sebastiano Buscaglione. I'm a network architect in Giant, and in particular, I'm responsible for definition of the topology of the new network infrastructure we are deploying as part of GN43. And so I'll get my slides on screen and I'll make a start. So I'll give you an overview of how the Giant network infrastructure is evolving. First of all, just a moment, sorry. A single slide on Giant. I think you know who we are, but we are a non-for-profit organization, and we are here to support collaboration among researchers within the research and education environment. And among our main goal is the reduction of the digital divide. This is to ensure that every researcher, wherever they sit in, they have access to the same level and quality of connectivity resources to do their job. Among the various things that we do as part of the of Giant, we also run a network infrastructure, which is called the Giant Network. Now, this is clearly the focus of my talk today. This slide shows you an overview of what is the current network infrastructure that we're running. And I want to highlight a couple of points related and shortcoming of the current infrastructure as it is today. So first of all, we've been talking about digital divide. So this is one of our main goals, is to reduce it. When you look at this infrastructure, we still see that there are two tiers of the GN network. One is the Central European area, which is fully connected by dark fiber, and the second one is everything else, which is still connected today by a short-term lease capacity. Now, this we think is still not optimal because it doesn't provide an equal ground for all of the countries when it comes to connectivity. And also is partly due to the procurement cycles. So historically, Giant has procured infrastructure through its regular funding, which comes and is allocated to us on 7-year cycles. The last one was Horizon 2020. So historically, we have been prevented from procuring infrastructure on contractual terms, which are longer by the period for which we have funding confirmed. So in this case, 7 years. So our contracts for dark fiber are based on 7 years. And also the horizon that we have when we're looking at how to produce the Giant topology is going to obviously be bound by this procurement cycle, so 7 years. Now, this has produces one, the technical shortcoming that I've been talking about, and second to that is also a financial shortcoming. If normally fiber is procured on a longer term, IRU type of contracts are much more financially attractive than short-term lease. We know we'll need a link between Geneva and Paris for probably the next 15, 20 years and more. And nevertheless, we have been bound historically to contract for that link on a 7-year term, which is not ideal. So we have been explaining this shortcoming to our funding bodies, in particular the European Commission. And the European Commission has come to us with a solution, which is called IRU-SGA. SGA stands for Special Grant Agreement. This is the way the funding comes to organizations such as GM. Now, here is a brief extract from this SGA. And so this SGA is concerned about the procurement of long-term infrastructure and finally IRUs and the associated equipment to expand the footprint, clearly reduce the digital divide, and also reduce cost. Now, what is in this SGA? We have 48 million euro roughly for infrastructure investment. This is a CapEx investment, so it's only to cover the capital cost of the new infrastructure. And also we have a change of rules where we finally can establish longer term contracts
for infrastructure. This is Aerios. Also, another interesting point is this funding is 100% covered by the European Commission. Our regular funding is broadly 50% European Commission, 50% from the members. And in this case, this is completely covered by the European Commission. So a good opportunity for a network refresh. And this is what underpins the GN43N project, which is concerned with the reprocurement of the infrastructure. So we have been thinking about what we want from the network point of view. And this is these points are some of the guidelines that we follow when looking at producing this new infrastructure. So first of all, we would like to see the bandwidth cost to be the same at every location on the GN network. You know, once the investment has been made, we want to use the same transponder wherever it is and have the same, virtually the same cost per bit on every location of the network. And we think that this goes against the reduction of the digital divide. We would like the bandwidth cost to be marginal. So once the investment is made, we would like that increase of bandwidth have a marginal cost. There isn't a huge cost per gigabit, so that we can effectively allow for the possibility of data intensive projects to sit anywhere on the footprint. So these, so of course we want to cover as many countries as possible, and we want to also achieve a cost share reduction. So various other points below, but I'll go through. So how do we think we can achieve that? We think that the right combination is a combination of dark fiber, spectrum IRUs, plus an open line system. These two elements are what we think will give us, will bring us will put us in a position to effectively achieve the goals that we have set for ourselves. Why fiber? Fiber, obviously, as we're looking at a long-term investment, fiber has always historically been a very good long-term investment. Fiber has kept up with the test of time very well, as capacity of fiber, the possibility to extract capacity from a fiber link has grown very much over time, and now it keeps growing using moving to the sort of L-band. Spectrum, I talked about spectrum generally. When we look at dark fiber, what is the useful thing that we get out of a dark fiber? We get a range of frequency that we can use to transmit signals, right? So in many cases, when we're looking at, even we're looking at 15 year plus, a full dark fiber link on our network is more than what we need. Nevertheless, we want to have those capabilities to, for example, use our transponders everywhere. So now spectrum, what it is effectively a portion of a dark fiber link. It's the possibility to acquire the right to use a certain range of frequency on a dark fiber link managed by a third party, a provider. And we think that these effectively can provide a significant reduction of cost with a marginal reduction of loss of capabilities. When compared to a full dark fiber link. So we have been exploring the possibility to use spectrum with the market for quite some time. We do spectrum sharing within the community. We have two backbone links currently on Giant, which are based on a spectrum sharing. One is with Surfnet, the other is with Surfnet Nordnet, and are between Amsterdam, London, and Amsterdam, Hamburg. So those two links are based on spectrum sharing today. So we do this within the community. This is widely established in the submarine world. And we think that there are good opportunities also on terrestrial to do that. When we work on spectrum, what do we want to do? We want to overlay our WDM system on top of spectrum link as we do on dark fiber links. Generally, when we consider spectrum links, we're looking at a quarter of a fiber. A quarter of a fiber is our sweet spot. It's a half a fiber. Frequently, the cost of spectrum for a half of a fiber is very close to a full dark fiber link. And in that case, we may want to move to a full dark fiber link. A quarter is a good chunk. When we have that, we want to put a full ROADM direction to point toward the spectrum link, as we would do for a dark fiber link. These allow us to have a more straightforward deployment of WDM on top of the spectrum, and also has various other properties. And I'm not getting into all of them because of time, but this is our idea. So
Based on these, we have worked with the various NREN and within GIANT to build what we call a reference map. This represents the scope, the initial scope for the investment for GIANT for 3N. Now, what you see on screen is the latest version of the reference map where you have a dark blue line. This is where we have agreed with all of the stakeholders that we will make an investment on a long-term infrastructure link, whether that is spectrum or dark fiber. So as you can see, clearly we cover a lot more countries than in the previous, the current topology on dark fiber or spectrum. And also the topology has less links, less length overall, because this is based on rings, of course, and there is less backhauling. If you remember Southeastern Europe in the previous map, we tend to backhaul all countries to the central portion of the network here. It's more tiered structure and based on rings. So it's clearly a topology meant for dark fiber or spectrum. Now, line system. This GN43N project and the IRU-SGA is concerned about two elements. One is the footprint, so that's the dark fiber and spectrum links. The other is the WDM system, associated equipment, as is shown in the SGA. So we have gone through a procurement for what is the next vendor that we are going to work with to produce the WDM kit deployment on top of the new topology. So we are working with Infinera. We have also set up a framework as part of the procurement process for all NREN to be able to procure similar to what previously was PRISM. So this is a new framework where GIANT and the various NREN can procure a WDM kit from various vendors. And within those vendors, we have selected one, which is Infinera, and we'll be working with them to deploy the WDM kit for this new network topology. So in terms of the line system choices, there are probably three models of line system that we can look at. One is the completely integrated system, what we have today as well. This shows, this is where both the sort of analog, purely optical portion of the line system and the transponder, so electronic to optical translation building blocks are both owned and managed by the same single vendor. Okay, this is without any disaggregation. Then there is a model that sees a full disaggregation instead, where every single element, amplifier, max demaxing, WSSs, all the various bits and pieces, including transponder, they are all independently modeled, and they can be, each one of the element can be from any vendor. Now, this is fully disaggregated, is an ambitious vision for the future for a WDM system, but it's very complicated to manage at the moment, and there aren't that many tools that can sort of aggregate all these elements from different vendors and provide a consistent view from the point of view of network management. So finally, there is the partly disaggregated system, and this is the one that we intend to use in GIANT, which sees the sort of purely optical side of the line system, so amplifier, maxing, demaxing, all provided by a single vendor, and a separate building block dedicated for the transponder, so electronic to optical translation of signals. Now, we have selected this one, and there are various reasons around that. First of all, the technology is moving much faster for what concern the evolution of transponder technology compared to what is the evolution of the purely optical line system. So we see that the transponder to be three, maybe 5 years for the optical line system, the purely optical transmission system, we see 8-10 years and plus. You could run for longer if you make the right choices at the beginning. So
So this is the model that we want to use in Giant. So two building blocks, both building blocks will be, the kit for both building blocks will be supplied initially for the Giant network by Infinera, but later on in time, we have the possibility to acquire transponder from any vendor we would like to use in the future. So this avoid us to be locked with a same provider for very long term and having to then rely on their innovation on the transponder side. Finally, of course, the system will be a fully flexible grid in order to be able to accommodate for the most modern signal types and transponder. And the good thing is that this system still benefits from a consolidated view on the optical side, the pure optical portion of the line system, which is very important for signal balancing and the management of the system itself. The bulk of the investment clearly will be in the long-term portion of it. So we're talking about more the optical line system and less on the sort of transponder side. So new stack, this clearly provide will mean a change on how the network stack is organized for Giant. In particular, this is due to the disaggregation of what previously was a block made of three main elements, which are the OTN switching, DWN ATM transponder, and DWN line system. So the OTN switching, we are completely eliminating the OTN switching functionality. Various reasons among those. First of all, we do make some use of it, but not as much. It is an expensive portion of the system itself. It provides a bottleneck in terms of capacity because it relies on an electronic matrix. So the electronic matrix clearly has a very defined capacity. And also we do in switching in Giant in two layer, one on top of the other. So we do switching on the IPMPLS, we do switching at OTN, we think that is redundant and has a high cost. So finally, we are moving away from that. And on the right-hand side, you see how the new stack will look like. So I'll move faster because I have... what do we think? We think that this new network will bring benefit on multiple fronts. First of all, we'll have a less expensive to run network. We'll have stability and an infrastructure which is independent from the market. Once we have made the first investment, we will own our infrastructure to most of the countries in our footprint. So we'll be fully independent from the market from that point of view. We will have a larger footprint with the same cost per bit applies. So we use our own transponders, so the cost per bit is virtually the same. We'll have a lot of capacity. I said virtually unlimited, but when we have a full dark fiber system with a modern technology, you can get probably 24, 32 terabits per second over a fiber. Well, that's a lot, and it's gonna grow over time. So no constraint in terms of capacity. And we are also touching a few strategic allocation places such as Bilbao are very interesting for as potential landing points also for new cable systems. So, and finally, an improved response time. Clearly, there is less hub and spoke, especially Southeastern Europe. So there will be an improved response time for all land and to every location also, because we will land international connectivity toward the edges of the network rather than in the center. So a researcher sitting in Lisbon will not have to go to London and back when a cable lands in Portugal, just to give an idea. So what we have done so far? So far we have acquired 12,000 kilometers of dark fiber from six providers over nine countries on 15-year IRU. These are 15 plus 2 plus 2 plus 2, so we get 21 years. I'm also showing here on the map, we are also in the process of acquisition of a fairly considerable amount of additional dark fiber. So this is all ongoing. I'm not showing it yet because tenders are still out or awaiting results. And also I'm showing here what we've done for EAP. EAP is a separate project with separate funding and is concerned about the easternmost countries in Europe. And in this case, we have acquired also on long-term contracts
spectrum to Kiev from Poznan and from Kiev to Chisinau. And then from Chisinau to Bucharest, we have a dark fiber co-managed between Renam and Roednet, which are the two ends in Moldova and Romania. So these will provide something that will fit slot very well into the sort of GN43N map, and it will sort of become part of it. So here, so overall about 15,000 kilometers of infrastructure. So zooming into Prague, I'm almost done, a couple of minutes. So we are relocated to the C Tower in Prague. This is a view of the two dark fiber links that we have acquired so far out of Prague, the new location. So the fiber is fully diverse. They look to be getting closer in one point, but this is a very big area. These are around 230 meters apart, so very, very, very well diverse. So two dark fiber link and one upcoming toward Poznan. So finally, what are we doing for Poznan? There is the fiber between Poland and Czech Republic tend to pass from the south, Ostrava pretty much, and then southern part of the Czech Republic. And for us, it takes a very long way around to get to Poznan. So we have been working with Czech and Polish providers to try to find a new way of interconnecting sort of Poznan to Prague on a much faster and shorter route. So we are looking at this option. We're working with the various providers, and there are two areas where fiber will need to be deployed in order to create this new crossing through sort of the mountains closer to the northern border area, Poland, Czech Republic. We hope that we'll manage to pull this through, and we think that this would be a much more interesting solution than what is available today, and so create this new path. We have good indication that it is possible. The time will be long, but within the project time frame. And finally, final slide, we're looking at, this shows you a bit more. We are looking at what is the reference map. The reference map is the approved scope of the project, is what we said we'll do, and we'll certainly do it as part of this. We are looking as if we have an underspend, we're looking at expanding the scope to cover even more countries than the one purely included in the current scope. That's the last slide, thank you. And sorry for slide. I will distribute these slides after this. Teď nevím, jestli mě slyšíte s mým internetovým připojením. Ano, ano. So, thank you for your presentation. And now, Dana, can you... Okay, so we have some problem with connection. So, Sebastian, thank you. And now we can move to the next presentation. Teďkon už můžeme pokračovat v češtině. Prosím Tomáše Košněra, aby spustil svoji prezentaci bezpečnostní prvky síťové infrastruktury. Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Doufám, že prezentace je vidět a já jsem slyšet. Ano, vidíme, slyšíme, můžeš pokračovat. Jmenuji se Tomáš Košňar, jsem z CESnetu a kromě určité technické koordinační role v infrastruktuře se specializuji na vývoji nástrojů pro monitoring a analýzu síťového provozu a dělám také síťovou analytiku. Takže se přesunu od té exaktně infrastrukturní roviny v tom tvrdém smyslu jejího budování k bezpečnostním prvkům, které tu infrastrukturu nějakým způsobem mají zabezpečit. Jaká je strategie zabezpečení celé té síťové infrastruktury, kterou budujeme? Z pohledu té páteřní přenosové infrastruktury na prvním místě zamezení, zahlcení té páteře, tedy těch páteřních linek. V druhém kole zamezení, zahlcení uživatelských přípojek, což jsou oblasti, které nějakým způsobem můžeme jednoznačně ovlivnit. Nicméně je to neustále živý proces, protože zápasíme s tím, abychom
nějakým způsobem výrazněji neomezili zase legitimní část provozu v případě nějakých síťových anomálií nebo útoku. Speciální problematikou je ošetření externích propojek, to je záležitost, kterou nemůžete dělat o své vlastní vůli, protože to není vaše administrativní doména a v této oblasti musíme spolupracovat tam, kde je to technicky a principiálně možné s našimi externími partnery. Když tyto oblasti máme zajištěny, tak dalším krokem je eliminovat jakýkoliv nelegitimní provoz v síti, tedy jednoznačně nelegitimní z technologického hlediska a pokud možno efektivně ošetřit a odregulovat nějaké anomálie v provozu, které už mohou být buď výsledkem nějaké špatné konfigurace anebo nějakého cíleného útoku v síti. A v dalších fázích, jak si potom poskytnout pomoc při problémech v koncových sítích, již v té infrastruktuře, tedy pomoci uživatelům vyřešit problémy, které se projevují v jejich koncových sítí již na úrovni páteře infrastruktury. Musíme ošetřovat jak záležitosti, které vznikají vně infrastruktury a mají dopad na vnitřek té infrastruktury, tak samozřejmě záležitosti, které vznikají uvnitř té infrastruktury a ohrožují zase uživatele vnějších sítí. Ta strategie je taková, že samozřejmě k těm událostem, které mají svůj původ vně a nějakým způsobem ohrožují tu infrastrukturu vevnitř, přistupujeme razantněji. Ty události, které mají původ uvnitř, k těm přistupujeme až obvykle, až na základě nějaké lidské analýzy, lidského mezikroku při jejich řešení. Tak jaké jsou ty prvky obrany? Tím základním stavebním prvkem obrany zcela mandatorním v každé síťové infrastruktuře jsou filtry provozu access listy, které zajišťují za prvé řízený přístup k těm jednotlivým částem sítě, ale zároveň také pomocí nich jsme schopni eliminovat invalidně adresované datové bloky, jak na úrovni zdrojové nebo cílové adresy v rámci jednotlivých částí sítě. To je věc, která je naprosto povinná pro každou síť bez ohledu, jestli je národní páteří. Další oblastí, která je velmi důležitá, je kontrola zdrojových adres. Ty koncepty, na základě kterých je to řešeno, se nazývají BCP38, jsou na to RFCčka, obecně se nazývají jako reverse pass forwarding kontroly a podobně. Jsou to z části funkce přímo směrovacích nástrojů, směrovacích protokolů. V některých částech sítě nelze toto aplikovat pomocí funkcí protokolární, takže máme doplněno o statické filtry na hraničních směrovačích páteřní sítě. Cílem je, aby se do páteřní sítě nedostal žádný datový blok, který je adresován zdrojovou IP adresou, která není registrována administrativně pro danou síť. Je to velmi důležitá součást péče o infrastrukturu i z globálního hlediska, protože v současném světě naprostá většina volumetrických DOS útoků má původ v nedostatečném globálním ošetření této funkcionality, jak je zdokumentováno na tomto obrázku. Když si představíte, že ty dva namalované servery nahoře toho obrázku jsou zcela legitimními obslužnými servery a vy jste schopni z různých částí světových sítě na ně poslat datové bloky, které mají podvrženou zdrojovou IP adresu, konkrétně takovou, která je na mém obrázku lokalizována někde v Brně, tak oni na ten domněle legitimní dotaz zcela legitimně odpoví a multiplikují ty požadavky a směřují je samozřejmě na to cílové místo a tím dochází k těm volumetrickým útokům, které jsou velmi nepříjemné pro všechny správce rozsáhlých sítí. Dalším stavebním prvkem je Resource Public Key Infrastructure technologie, což je de facto spojení výměny směrovacích informací v rámci routovacích protokolů, v tomhle případě konkrétně protokolu BGP, Border Gateway protokol, se službami infrastruktury veřejných klíčů, tedy směrem k validování jednotlivých prefixů, které nám posílají naši partneři s tím, že dokážou pro tyto prefixy doručit data.
my máme implementováno tuto technologii takovým způsobem, že jestliže prefix, který přijímáme od libovolného z našich partnerů, je invalidní, tak ho zahazujeme a pro daný směr data mířící do toho prefixu neodesíláme. Celá tato technologie výrazně zvyšuje důvěryhodnost směrování a zabraňuje únosům prefixu. Dalším prvkem obrany je policing na perimetru sítě, což je de facto specifický filtr provozu, který je založený na rychlé statistice a rychlém vyhodnocování provozu v rámci interfejsových bufferů v kombinaci s nějakou specifikací toho provozu, kterou může být třeba rozsah adres, můžou to být čísla portu a podobně. Tato technologie nebo tento prvek obrany je v naší infrastruktuře aplikován především na protokoly a služby, které jsou citlivé na amplifikaci a jsou ve své podstatě tím nebezpečím pro zahlcení té páteře a těch přípojných linek uživatelů. V našem případě jsou stanoveny pro jednotlivé rodiny nebo exaktně pro jednotlivé služby konkrétní limity a ta granularita rozhodování je buď, nebo granularita aplikování té omezující funkce je potom aplikována paušálně přes celý autonomní systém, tedy přes všechny uživatele infrastruktury, anebo přes jednotlivé adresové bloky, přes určité umělé rozdělení celého toho adresového prostoru. Tato technologie nebo tento způsob obrany, tam probíhá průběžný upgrade v závislosti na tom, jak se objevují nově identifikované útoky na základě diskuze s uživateli a samozřejmě vždycky, když jsou upgradeovány nějaké kapacity páteře, přípoje k uživatelů a podobně. Tady je malá ukázka toho, jak vypadá funkce na nějakém grafu nějakého útoku, který se stal v nedávné době. Nás tady zajímá především ta zelená část toho grafu, která vlastně koresponduje s tím, co je v té tabulce označeno jako drop policer, tedy část provozu, která byla zahozena. Na tom grafu jsou nějaké jiné zajímavé průběhy, nějaké poklesy specifické. Na ty není v této přednášce čas, ale budu o nich detailně asi mluvit 22.4. v sekci bezpečnost odpoledne, takže kdo máte zájem, budete vítáni jistě. Dalším prvkem obrany je DOS Protector, což je in-house řešení, které vzniklo na bázi programovaného hardwareu. A je to záležitost, která má v sobě zabudovány heuristiky pro řešení typických DOS útoků. Tato věc není součást nějakého úplně standardně rutině produkčně používaného řetězce obrany. Je v síti on demand a musí být řízena exaktními příkazy z hlediska směrovacích protokolů a více o tom budou mluvit kolegové v přednášce, která bude následovat po mé přednášce. Dalším významným prvkem obrany je mechanismus, který se nazývá Remotely Triggered Black Hole, tedy takzvané RTBH. V principu jde o zahození provozu pro nějaký cílový prefix, cílový rozsah IP adres v předchozí síti z hlediska přenosu dat. Jak je naznačeno na tom levém obrázku, na nějaký hypotetický cíl útoku adresovaný adresou ABCD se valí útok a valí se k němu tedy i ale legitimní provoz. A na základě občerstvení směrovací informace, v tomto případě BGP protokolem, do předchozí sítě dojde k tomu, že již v té předchozí síti je vše, co směřovalo na ten cíl útoku, zahozeno. Kromě toho útoku samozřejmě i legitimní provoz k tomu cíli, to je nepříjemný vedlejší efekt. Nicméně u těch robustních útoků to významným způsobem tento mechanismus pomůže odlehčit právě přípojce té koncové sítě. Tady je ukázka toho, jak to může vypadat v nějakém komplexnější implementaci. V naší síti to funguje zaprvé jako služba pro uživatele, kdy oni mají možnost buď přímo nějakými nástroji s uživatelským rozhraním, anebo prostřednictvím
našeho dohledu stálého 24x365 zajistit zahození toho provozu ještě předtím, než vstoupí do té koncové přípojky, to je v té jihovýchodní části obrázku, a v té severozápadní části obrázku je to naopak řešení ve spolupráci s externími partnery, tam, kde je to zase v principu možné, kde provoz je zahozen už v jejich infrastruktuře a nezatíží tím pádem naše externí propojky, což je tedy tím pádem jedno z řešení, které odlehčí a umožňuje řešit zahlcení těch externích přípojek. Dalším vyšším inteligentnějším prvkem obrany je obrana na bázi BGP FlowSpec, což je ve své podstatě rozšíření BGP protokolu s jemnější specifikací konkrétních toků na základě širší sady parametrů, tedy nejenom adresové rozsahy, jak je použito při běžném směrování, ale i protokoly, čísla portů, příznaky, vlaječky u TCP protokolu a tak dále v kombinaci s nějakými pravidly pro regulaci. Toto se ve své podstatě používá rutině pro ad hoc nastavení nějakého specifického profilu pro doručování konkrétního provozu na základě nějaké zjištěné anomálie nebo na základě nějakého zdetekovaného útoku. Poslední asi nejvyšším stupněm té nebo prvkem té obrany je novinka, která byla implementována na konci loňského roku, a je to vzdálené čištění provozu, které jsme realizovali ve spolupráci s poskytovatelem tranzitu našeho, což je v téhle chvíli společnost Prozeta a Telecom Italia Sparkle, kdy to čištění se děje ve vnějších sítích s určitou formou nadsázky, bychom mohli říct, hluboko v jádru, blízko jádru internetu, tedy daleko před vstupem do infrastruktury, a má tedy efekt na ochranu externích propojek naší infrastruktury. Děje se to tak na základě specifické směrovací informace, která by mohla být vidět tady na tom obrázku, kde v té levé části je naznačen nějaký útok a update po prostřednictvím BGP protokolu k našemu partnerovi, kterýž to upgrade je něco jako specifičtější požadavek na specifičtější směrování nějakého síťového rozsahu, který probublá hluboko do sítě Tier 1 operátora, a ten provoz je pak přesměrován na vzdálenou čistící infrastrukturu. Tím, že se to přesměrování děje poměrně daleko od nás, tak vedlejším efektem, jak je naznačeno na tom pravém obrázku, je i to, že tím čištěním pak je zasažen v úvozovkách, což je dobře, i provoz, který by do naší infrastruktury přišel i ostatními, ne třeba všemi, ale některými dalšími externími propojkami. Takže ten efekt je poměrně významný a silný z hlediska ochrany těch externích propojek. Aby to celé šlo uřídit, tak a nebyly k tomu třeba exaktně síťařské znalosti, tak vytváříme nástroje na řízení a ovládání. Ten jeden z klíčových nástrojů, nebo ten klíčový nástroj, je nástroj, který se jmenuje ExaFS. Je to nástroj na bázi ExaBGP knihovny a řeší nám ovládání toho mechanismu RTBH, BGP, FlowSpec i vzdáleného čištění, a to jak prostřednictvím uživatelského interfejsu, kde nějaké snapshoty toho interfejsu mám na pravé části toho slajdu, tak pomocí API, programového API, strojově řiditelného API. Systém má strukturovaná přístupová práva a je opravdu usnadněním toho řízení toho provozu, takže tím pádem jsme schopni realizovat regulaci provozu a mitigaci případných útoků nejenom prostřednictvím síťových specialistů té nejvyšší kategorie, ale i prostřednictvím personálu, který zajišťuje provoz pracoviště stálé služby, kolegů, kteří drží službu v rámci CERTEAMu a podobně. S tím souvisí řada dalších systémů pro sledování infrastruktury a provozu služeb. Já tady jako příklad vybírám systém VTAS, který také vyvíjíme na CESnetu. Je to systém pro monitoring provozu na bázi toků. Provádí v té instanci v infrastruktuře permanentní plošný sběr dat z páteře. A kromě jiného má v sobě nějaké detekční knihovny, takže lze tam konfigurovat detektory
událostí a v loňském roce byl doplněn o funkcionalitu, kterou díky které umí přímo řídit ten systém předchozí, ten systém ExaFS skrz jeho aplikační rozhraní a tím pádem přímo řídit mitigaci a regulaci toho provozu v případě, že tedy zdetekuje nějaký typ útoku, kde jsme si prakticky jistí, že se nejedná o false positive. Když se na to podíváme komplexněji, tak celkové rámcové schéma řízení a rozhodování na téma regulace a regulace provozu a zabezpečení infrastruktury je takové, že detekční a monitorovací systémy, analytické systémy jsou využívány jak správci sítí, tak členy týmu CESnet CERT, tak správci páteřní sítě. Ten systém v TAS ten funguje relativně autonomně v tom smyslu těch detekcí typických útoků detekovatelných na té transitní úrovni a pro řízení té síťové části se asi dominantně v této chvíli využívá ten systém ExaFS skrz ten uživatelský interface, přičemž specialisti, správci páteřní sítě jsou samozřejmě schopni ovládat přímo jednotlivá zařízení, pokud je toto potřeba. Tak to byly jednotlivé prvky. Teď tady mám příklad nějakého komplexnějšího řešení pro určitou komunitu. Již tady bylo zmíněno v dopoledních přednáškách Honzou Gruntorádem pro iniciativa HASOK, iniciativa zdravotnických zařízení, tak pro ně jsme vytvořili nějaké komplexnější řešení, tedy jedná se fakticky o síť v síti, která je oddělena od zbytku té infrastruktury a na jejíž hraně nebo na jejíž propojce s tou velkou infrastrukturou je u nástrojů, kde je to relevantní, aplikována samostatná instance těch obranných prvků, takže vlastně vzniká něco jako dvoustupňová ochrana, která dává smysl přesně proto, že ta komunita je nějakým způsobem specifická, má určitý společný zájem, společnou charakteristiku provozu, takže lze tam aplikovat výrazně přísnější limity na hraně takovéto účelové infrastruktury, než co můžeme aplikovat na hraně té velké infrastruktury. Na závěr zbývá podotknout, že obrana té sítě a ty bezpečnosti té implementované v té páteřní síti jsou pouze jedním z prvků celkové obrany uživatelské komunity. Je to prostě jenom jedna část celého přenosového řetězce od zdroje až k cíli dat. A při té obraně z podstaty narážíte na určité limity, které nemůžete překonat, kteréž to musí být řešeny nebo potenciální dopady v těch oblastech, které nelze realizovat v té páteřní síti, musí být řešeny v těch koncových sítích. Možnosti a limity jsou samozřejmě dány kromě té podstaty, že jde o transitní síť, architekturu, nastavením, úrovní monitoringu a schopností fakticky v tom bílém šumu toho agregovaného provozu odlišit nějaký specifický detail. Takže tímto říkám, je to velmi důležitá část, je nezbytná, ale není dostačující. Tu bezpečnost je třeba řešit ve všech dalších částech řetězu. A tím se s vámi rozloučím, poděkuji za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy, jsem k dispozici na jejich zodpovězení. Tak v tuto chvíli dotazy na desktopu nemáme. Znovu upozorňuji, můžete pokládat dotazy pomocí Query Answer, které máte na dolní liště. Tím teda poděkuji Tomášovi, ještě bych se chtěl mluvit za svůj minulý výpadek, je to tím, že mě nezajišťuje domácí připojení CESnet, ale autůčko, tak doufám, že teď už to bude fungovat. Další přednáška, která nás čeká, je trochu níž na té vrstvě, na optice, bude mít Pepa Vojtěch, šéf optických sítí. Ahoj Dané, děkuji ti za uvedení, slyšíme se? Slyšíme se dobře. Výborně, takže jdu na sdílení. Tak, jestli všechno dobře pracuje, už by tam mohla být vidět. Ano, vidíme. Prezentace. Dobře, tak já vám moc děkuji. A prezentace se opravdu týká toho, co může být, nebo co je tam téměř dole úplně nejníže pod vším, ale,
ale jak tady dneska už párkrát padlo, může to být a je to vlastně docela důležité, co se děje tam. Umožňuje nám to vlastně realizovat služby, které tady jsou nazvány, nebo nazýváme je CESnet Lambda a CESnet Photonic, které právě z naprosto nejvyšší možností zachovávají stabilitu. Ono to samozřejmě, to, co dělá CESnet, není ve vzduchu. Velice úzce, jak tady dokonce dnes bylo slyšet asi minimálně ze dvou prezentací, Erika Huizdra a Sebastiana, vlastně souvisí to i se službami panevropské sítě Giant, a to konkrétně se službou Spectrum Connection Service, o které bych se taky rád trochu zmínil. No a také tady dneska vlastně padlo, že ty úžasné optické sítě umí s obrovskou stabilitou přenášet služby, jako je velmi přesný čas, velmi přesný, to znamená mnohem přesnější než třeba je GPS, a ultrastabilní optickou frekvenci. Padla tady také to, že dneska začínají být velmi, nebo ne začínají, oni jsou už důležité kvantové technologie, a konkrétně bych se rád malinko zmínil o kvantové distribuci šifrovacích klíčů, no, kryptografických klíčů, a pak samozřejmě takové příjemné bonusu, jak použít vlastně tu naší vláknou infrastrukturu jako rozprostřený senzor, který má tak asi 5800 kilometrů. No a toto je naprosto ze zásadní části umožněno otevřeným linkovým systémem, ke kterému bych taky ukázal jeden jediný slide. Služba CESnet Lambda představuje v podstatě vyhrazenou optickou kapacitu, kde vlastně je regenerace využitá v nejnižší možné míře, a samozřejmě toto má velkou výhodu. Pokud pro některé speciální aplikace, třeba medicíně a tedy potřebujeme, aby to zpoždění bylo prostě garantované, že se nad něco nezmíní, nebo případně nějakých distribuovaných představení a tedy, tak to je způsob, jak to zajistíme. Zpoždění bude garantované a rozptyl bude mizivý. Pokud potřebujeme ještě více, aby po cestě opravdu nic nebylo, pak je to přímo ta služba toho spektra, že mezi dvěma popy je opravdu jenom optické spektrum. To je pak naprosto transparentní, a výhoda, pokud vlastně infrastruktura umí takovouhle službu, že můžeme snadno vlastně urychlit inovační cyklus, ono to nakonec bylo i v těch prezentacích Giantu, máme-li takovouhle službu, tak to spektrum pak můžeme využít tak, že například celá infrastruktura je jenom třeba například 100 gigabitová, nebo a my tam najednou můžeme implementovat kanál, který přenese mnohem víc. Tak to například CESnet už v roce 2017 ve spolupráci s Giantem testoval kanál mezi Prahou a Vídní, kde se podařilo dosáhnout až 300 gigabitů. To je v podstatě výhoda té fotonické služby. Na druhou stranu, pomocí fotonické služby můžeme realizovat i třeba přenos ultrapřesného času nebo frekvence, protože vlastně ta maximální věrnost a reprodukovatelnost je zachována. Co tady zmiňoval kolega Vašek Novák, vlastně síť CESnet s nastávajícím upgradem přechází z fixní mřížky. Nedávna jsme byli uzamčeni v tom, že šířka toho kanálu byla 50 nebo 100 GHz. Dneska již je variabilní, jak vidíte, nejnižší může být polovinou či čtvrtinou, takže šetří to spektrum. Na druhou stranu vlastně teoreticky by ta vlastně služba mohla zabrat téměř celé dostupné pásmo, což samozřejmě nedává smysl, ale ta možnost tam je. Výhodou tohohle je, že vlastně to spektrum v té síti můžeme najednou využívat efektivněji, to znamená pro krátké kanály využít méně spektra, pro dlouhé samozřejmě bude potřeba, abychom například z Plzně se dostali do Ostravy, bude více spektra než například z Hradce do Pardubic, které jsou CB v jednom případě 30, ve druhém asi tak skoro 700 kilometrů. Protože bohužel, jak tady je napsáno, kapacita krát dosah nám determinuje optické spektrum. Přidám-li na něčem, musí ubrat na druhém. No a jak jsem sliboval, vlastně toto určitě se neděje ve vzduchu, protože velmi, velmi vážně se to řeší i v rámci projektu Panevropské sítě Giant, konkrétně v pracovním balíčku 7,
takzvaná Spectrum Connection Service, a definice již byla publikována do této služby v loňském roce. Najdete ji tady na wiki projektu, měla by být veřejná. A tady je příklad super počítačového centra v Itálii, jak se vlastně připojuje přes vlastně jednu doménu, která poskytne spektrum, tady v tomhle případě je to italská síť, a pak je vlastně GIANT do CERNu, ale jsou tam definovány i use casey, které se samozřejmě týkají České republiky, tak to velice podobně vznikne kanál do CERNu, který má být pilotně použit nejenom pro přenos právě, pro přístup vlastně v rámci nebo částicových fyziků, ale také i pro přenos přesného času, a do to tady vidíme Praha-Amsterdam, to by byl také podobný příklad vlastně, kdy je postupně, a samozřejmě tím, že to spektrum má být transparentní a musí být sestaveno přes více domén, problém je to poměrně komplexní, hlavně nejenom sestavení, ale pak monitorování vlastně, že vše je v pořádku. No a tady se dostávám vlastně k tím ultrapřesným službám času a frekvence. Ona to vůbec vlastně není novinka v CESnetu. Vlastně bychom letos také slavíme 10 let, protože před 10 lety se vlastně byl ustanoven první dlouhodosahový přenos mezi Prahou a Vídní, co je vlastně v letošním roce důležité, že, jak zmínil kolega Novák, s upgradem flexibilního systému vlnového multiplexu budou nasazeny takovéto speciální OADM multiplexory, to vidíte ten modrý malý obrázek s modrou kazetou uvnitř, a ty v podstatě umožní implementovat tyto přenosy daného spektra ve naprosté většině linek tohoto systému. Tady například na pravém horním obrázku, už vidíte uzel, a teď bych nerad si vymýšlel, ale vidím tam Vyškov, ano, je to uzel ve Vyškově, kde tady v té černé kazetě ještě to OADM multiplexery jsou instalovány. Já se tady ještě malilinko vrátím k tomu vlastně, proč vlastně přenášíme ten čas, že jo? Tady už vidíte někde v tom úvodu, že samozřejmě jsou situace, kdy nám nějaký ten globální systém, ať je to GPS, Galileo, GLONASS, Baidu a ten indický jsem zapomněl, takže to se omlouvám, kdy nám nepomůže. Nepomůže nám v tom případě, pokud to potřebujeme přesněji, protože tenhle systém má samozřejmě ta dráha z té družice je přece jenom docela dlouhá a podmínky šíření se prostě mění při tom přenosu, tak samozřejmě nám to nepomůže v některých případech, kdy nemáme kam umístit anténu, nebo že jo, jsou takové ty lokality jako někde ve štole nebo někde v dole, anténa je prostě dlouhá, anebo tomu, co dostáváme z té antény, nemůžeme úplně věřit, protože těch případů, kdy to bylo rušeno, dokonce se někdy už jsou publikovány podvrhy, například často, kde se objevují některé ruská plavidla, tam GPSka ukazuje nesmysly, což asi tady v Praze nebo na Vltavě nebo v Brně nehrozí, ale prostě tahle možnost tam je, že to, co poskytují ty systémy, není spolehlivé. Takže to je jedna v podstatě důvod, proč přenášet čas a frekvenci vlákny. A proč je to zhruba právě čas a frekvence? To jsou vlastně veličiny, které my dokážeme měřit naprosto nejpřesněji úplně ze všeho. To znamená, že tím se pak dají měřit některé velice jemné efekty. Asi všichni určitě znáte, že jak si detekci gravitačních vln, takže to je v podstatě také měření velice jemných efektů. V geodézii, seismologii lze měřit změny v gravitačním poli Země, které ukazují pak třeba, že tam je voda, ropa, kovy atd. No a samozřejmě pak jsou to takové krásné, kromě té detekce gravitačních vln, test konstantnosti základních konstant, ověřování obou teorií relativit atd. Jak už jsem předestřel, vlastně CESnet
infrastrukturu pro přesnou čas, pro přesný čas a frekvenci buduje dlouhodobě. Aktuálně vlastně čas je přenášen na více než 18 kilometrech infrastruktury. Jsou připojeny v podstatě veškeré instituce v České republice, které provozují nějaké primární etalony, ať už jsou cézivé hodiny nebo vodíkový mejzer v případě Ústavu přístrojové techniky. Používáme dvě komplementární technologie, zejména na tom připojení mezi CESnetem a Institutem fotoniky a elektroniky, kde je vlastně je umístěna nebo tam je generována naše národní časová stupnice. Ty dvě technologie se v podstatě vzájemně verifikují, že všechno je tak, jak má být. A vidíte vlastně porovnání a propojení se sousedními sítěmi výzkumu právě probíhá. Příštím týdnu budeme na hranicích s Polskem a polskou sítí a v dlouhodobém přípravě je i propojení se slovenskou sítí. Když jsem někde vyhrožoval tou vlastně výkonností lepší než ty systémy GPS, tady můžete vidět obrázek třeba z linky právě do Ústavu fotoniky a elektroniky. Tady vidíte, že ta časová odchylka, tady time deviation je opravdu při nějakém průměrování pod někde, už tady konce dostaneme po 1000 sekund, se už dostáváme, že odchylka je menší než 10 pikosekund. 10 pikosekund je opravdu kratěnká doba, to je doba na přinesení jednoho jediného bitu, pokud používám 100 gigabitovou technologii. Fakt je to opravdu kratěnká doba. A tady je vlastně na slajdu druhá komponenta, to jsou přenosy ultrastabilní optické frekvence, ty jsou realizovány ve spolupráci s Ústavem přístrojové techniky. Aktuálně běží v síti víc než 1100 kilometrů vlastně přenosů ultrastabilní optické frekvence. Slouží typicky pro propojení optických standardů, to jsou ty zelená a červená světýlka, propojení kvantových zdrojů, optické frekvence, to, co vidíte, jsou vlastně optické hodiny, které jsou založeny na chyceném a schlazeném jediném jontu, v tomto případě vápníků, samozřejmě propojení pak nějakých superkoherentních laserů, to je vlastně předposlední řádek, to jsou lasery třeba s šířkou čáry pod hertz, což je neuvěřitelné. No a máme tady jednu aplikaci konkrétně v Temelíně, kde vlastně je snímána vlastně stabilita a deformace containmentu a tenhle systém, který je tady ukázán, je vzdáleně kalibrován, aby byl prostě stále co nejpřesnější právě z mejzru, který je umístěn v Ústavu přístrojové techniky. Když mluvím o té ultrafantastické stabilitě, tak tady tato červená křivka vlevo dole, tady se můžeme podívat, že při nějakém průměrování 10 na čtvrtou 10 000 sekund se již začínáme přibližovat stabilitě 10 na minus 19. To je stabilita v podstatě obrovská. Ty aplikace, víc bych se odvolal pak na prezentaci doktora Čípa, kterou prováděl na minulé konferenci CESnet. Tam jsou pak i vlastně ty fantastické obrázky z toho, jak třeba je vidět, jak ten containment se ohřívá, vychlazuje, když jede reaktor atd. Opravdu tím se dají snímat ty nejjemnější jevy. Samozřejmě, jak tady padlo, naše snažení není izolováno, ale probíhá v evropské spolupráci. To se týká například samozřejmě projektu GIANT, kde je vlastně v rámci pak pracovního balíčku 6 byla jak navržena již nějaký testbed vlastně pro šíření času a frekvence, ten můžete vidět tady vpravo. Linky se převážně zbíhají opět do CERNu. Bylo také v podstatě vydán dokument o tom přenosu. GIANT, a to doporučuji zájemcům o problematiku, uspořádal InfoShare, kde je celý na YouTube a je tam, pokud kliknete na ten spodní link, tam se k tomu dostanete, jsou tam všechny prezentace, YouTubeový záznam, v podstatě je tam hezké shrnutí, co se v Evropě v této oblasti děje.
Jeden z posledních výstupů je také, že byl testován vlastně nový přenosový systém, který Giant nasazuje, jak jste mohli slyšet, a byl na něm testován přenos na kanále 6 pomocí obousměrného zesilovače Checklight, který vyvinul CESnet a je určen právě pro ten, proto ta pásma 1570 nanometrů. Samozřejmě profesor Huizer tady zmiňoval vlastně projekt, který začal nedávno. Je to Klonec Design Study, to je přímo designová studie na návrh už panevropské sítě. Je to koordinováno Giantem. Ta síť by měla právě, to mělo být to jádro, podporovat vlastně ty služby té nejvyšší kvality a přesnosti. Tady vpravo můžete vidět nějaké již úvodní návrhy a CESnet se samozřejmě přispívá nemalou měrou. Děje se toho mnohem více. Dalším projektem, kterého se CESnet účastní, je projekt Typhoon. To je projekt meteorologický, ale mezi velké priority tam v podstatě patří dosáhnout, aby ten provoz těch linek byl automatizovaný. My se tam zejména podílíme na detekci, co vidíte, ten obrázek je nějaké procházení stavového prostoru, detekci nežádoucích oscilací a nastavení optimálního přenosu. A samozřejmě se tam řeší přenosy pro nové moderní sítě, tak, aby nespůsobily žádné interference z daty. To je důležitá věc, k tomu se ještě dostanu. No a kvantové technologie, já se omezím na kvantovou distribuci kryptografických klíčů. Jenom velice rychle zopakuji, že v podstatě asymetrická kryptografie, jak asi všichni víte, je právě založena na nesymetrii a na výpočetní nesymetrii a na řešení některých těžkých úloh, jako je třeba faktorizace čísel. Vpravo je takový známý obrázek. Tady vidíte, že to je ta černá čára, že s nástupem nebo s nárůstem hrubé síly je v podstatě faktorizace čísel, které má 2048 bitů, zřejmě bude ještě dost bezpečná. Ovšem ty čáry modrá, fialová a červené, to jsou výkony kvantových počítačů. A to je v podstatě nepříjemná zpráva. S výkonem těchto počítačů vlastně asymetrická kryptografie v ohrožení. Na to samozřejmě může poskytnout odpověď. Symetrická kryptografie, protože, jak víme, Vermanova šifra bylo dokázáno, že je bezpečná, ovšem s tou nepříjemností, že samozřejmě jednomu bitu klíče musí odpovídat bit té zprávy. Na to samozřejmě, jak víte, v podstatě poskytuje trochu odpověď AES, ale vlastně o co jde v QKD, tam jde o využití nějaké kvantové vlastnosti, provázanosti, přenést klíč tak, aby v podstatě pokud nám ho někdo ten klíč podvrhne, tak abychom to byli jako schopni samozřejmě detekovat, abychom buď věděli, že klíč je v pořádku, a nebo ho mohli zahodit, a to byl ten klíč pak pro vlastně symetrickou kryptografii. Do detailů vůbec nebudu zacházet, kolega Vohnout to na CSNOGu v podstatě prezentoval velice hezky, takže odkážu na jeho prezentaci. V této oblasti, jak tady právě padlo, vícekrát se toho děje opravdu hodně. Běží obrovský projekt OpenQKD, kterého se účastní VŠB. CESnet pro VŠB připravuje kvantový kanál, který bude brzo sestaven, zhruba 60-kilometrový, takže k tomu zřejmě jde asi k prvnímu testu QKD přenosu na území Česka. Také se CESnet účastní vlastně účastní se aktivity nazvané QAPITL, Quantum Photonic Intercity Transmission Lattice. Ta je vedena Rakouskou akademií, nebo Ústavem Rakouské akademie věd z Vídně, a ty již jednu linku ze St. Polten do Bratislavy sestavili a entanglované páry se tam přenášejí. Sebastian Neumann o tom referoval na CEF Networks workshopu v roce 2019 a také na infoshare, které jsou zde zmiňovány také
zájemcům vlastně o problematiku doporučuji, protože tam už se kromě toho, že v tom prvním infosharu je vysvětlen, jsou vysvětleny principy, tak v tom druhém se již probírají dokonce praktické implementace. No a CESnet ve spolupráci s VUT a VŠB, koordinátor v tomto projektu je VUT, začal vlastně letos 1. ledna se konzorcium se zaměřilo na získání vlastně reálných zkušeností a nasazení QKD systému prostě na reálné lince v reálné síti, dokonce ve scénáři, kdy ta vlákna budou sdílena s regulérním provozem, a pak samozřejmě dalším cílem je v podstatě zabývat se postkvantovou kryptografií, která je samozřejmě, to je ta kryptografie, která je bude odolná kvantovým počítačům. A poslední, pardon, předposlední věc je vláknový sensing. Jak jsem někde vyhrožoval, dneska ty systémy, vlastně dneska ty možnosti vlastně těch přenosů jsou tak úžasný, že samozřejmě umíme pomocí vláken, která jsou použitá pro přenos dát, detekovat vibraci, protože více prací někde si všimlo toho, že když se ta vlákna začnou klepat, tak pak je brzo někdo překopne, ukradne, rozpojí. Takže to je jako velice výhodný pro nějakou sebeochranou funkci infrastruktury, že se ví, že k něčemu dojde. Ale samozřejmě ta vlákna je možno použít k měření okolní teploty, také se dá dobře, pokud jsou vlákna zavěšená, si všimnout toho, že tam zrovna někde udeřil blesk, protože proteče obrovský proud. No, takže vlastně takhle se dá poměrně snadno získat asi necelých 6 000 km senzorů. Na to, jak tady je psáno, není úplná novinka, protože toho si všímá již publikace z roku 1988, ale mezi tím si ty možnosti, čeho dosáhnout, v podstatě změnily obrovsky. Tady na tom červené obrázku vidíte někdo na vlákně zhruba asi 60,9 km od vás do něj klepe. Tak i takhle to může být citlivé, a toto jde provést vlastně na telekomunikační vlákně, kde běží data. Na to jsme se hlavně zaměřili, jak vlastně to provést tak, abychom mohli provádět sensing. To je, tady je senzorický signál na tom spektrálním obrázku, ale zároveň tam přenášet přesný čas, to je ten vlastně špička vlevo, ta data, tady vidíte, že to jsou studiobitová data, to už zabírají poměrně velký spektra a dokonce tu koherentní optickou frekvenci úplně vpravo. Tady se kolegům podařila o tom velice pěkná publikace, jak to tam všechno vecpat, a ten malý modrý obrázek je, to je dokonce nějaké zemětřesení u Vídně. Takhle to vypadá, když ta seismická vlna potká ta telekomunikační data. Tomuto se věnoval projekt doby detekce ohrožení bezpečnostních infrastruktur. Ten akorát skončil koncem letošního roku. Vzniklo z toho jak funkční vzorky, tak i národní patent, který byl přijat, velice zajímavé publikace v prestižních časopisech a zejména neintruzivní, tady mám chybičku, technologie, netopologie, která umožňuje vlastně detekovat tyto věci jen při poslechem dat. Není potřeba do vlákna cokoliv přidávat, jen se poslouchá malá část výkonu z nějakého datového signálu, aniž by se zkoumala ta data. CESnet čeká v letošním a příštím roce implementační fáze, kdy bude potřeba vlastně ta data, ten funkční vzorek nasadit jak ve vlastní infrastruktuře, tak ještě i v jiné vláknové síti. Takže se těšíme na spousty krásných výsledků. A toto je můj poslední slide, kromě poděkování tedy. Toto všechno nám v podstatě umožňuje realizovat právě ta schopnost navrhnout a vyvíjet, také dlouhodobě uplatňovat vlastně otevřené linkové systémy, jak možná si pamatuje na prezentaci pana ředitele, systémy jsou vyvíjeny již někdy od roku 2004, aktuálně těch zařízení je v síti více než 130. Zařízení jsou chráněna celkem asi 11 patenty a jak vidíte, poslední generace, která je v podstatě, která samozřejmě i plně implementuje koncept softwarově definovaných sítích. Tady můžete vidět
publikace kolegy Kundráta, který vlastně je zván a vypublikoval v nejprestižnějších časopisech oboru, jako je třeba žurnál Life of Technology, také vlastně CESnet byla vyžádána demonstrace na akcích, jako je Telecom Infra Project, to je vlastně to je také konzorcium, kterého se vlastně, kde to táhnou účastníci typu Facebook, Google a v podstatě celý tento jaksi gigantický projekt se právě zabývá koncepty otevřených linkových systémů a softwarově definovaných sítí. Tady já, a to už je poslední můj slide, já bych moc chtěl poděkovat všem kolegům za přispění zásadní měrou k této prezentaci a také ještě kolegovi Smotlachovi z oddělení 706 za přispění k obsahu téhle prezentace. Vám moc děkuji za pozornost a poprosím o otázky. Takže díky Pepovi za prezentaci. Znovu připomínám, otázky můžete pokládat pomocí Query Answer. V případě, že by byly složitější nebo něco, tak na ně můžeme odpovědět i později. Samozřejmě všechny prezentace, které vidíte, se nahrávají, budou k dispozici na webu CESnetu. Jakmile je zpracujeme, šly i na YouTube, takže budou k dispozici i na YouTube. V tuto chvíli nemáme žádnou otevřenou otázku, takže Pepo, děkuju a poprosím. Tak já také děkuji za pozornost. Další přednášku jsme trochu přetažený s časem, takže Tomáš Čejka a Honza Kučera vám řeknou něco o tom, jak se výzkum může taky přerodit do konkrétních výsledků praxe. Výborně, děkuji za představení. Já naši společnou prezentaci začnu a doufám, že je vidět všechno a že jsem i slyšet. Ano, všechno v pořádku. Děkuji. Takže moje jméno je Tomáš Čejka a já začnu s tématem monitorovacích sond, které používáme a i vyvíjíme vlastně pro své účely v rámci sdružení CESnet. Jedná se o vysokorychlostní monitorovací sondy, jejichž úkolem je sledovat hraniční linky do trochu většího detailu. A tahle prezentace do značné míry navazuje na prezentaci, kterou jsme už slyšeli od Tomáše Košňara, dokonce i mapa infrastruktury je tady už pro posluchače, předpokládám, známá. A ty hraniční linky spojují naši síť se zahraničními sítěmi, jak už tady zase padlo, do Rakouska máme linku, na Slovensko a tak dále. A existují i linky do komerčního internetu přes peeringová centra a tak dále. A je potřeba říct, že některé ty linky jsou násobné, jejich víc a v podstatě všechny dohromady potřebujeme nějakým způsobem monitorovat. Proto provozujeme v rámci té infrastruktury celkem 6 měřících bodů. Linek je teda víc i s ohledem na to zdvojení, strojení. A nicméně, jak budu mluvit dále z nějakých technických důvodů, není možné provozovat pro každou jednotlivou linku jeden měřící bod, takže jeden měřící bod dokáže monitorovat i těch linek víc. A konkrétně, co si představit pod pojmem měřící bod nebo měřící sonda. V zásadě jedná se o relativně komoditní server, komoditní hardware, který by ale sám o sobě nestačil, proto do něj vkládáme specializovanou hardwareovou kartu, kterou vlastně si i vlastními silami vyvíjíme už od návrhu té hardwareové karty až po návrh firmwareu toho hardwareového designu. A nad tím samozřejmě běží specializovaný software, zase skládající se z ovladačů v kernelu a potom nějaká user space aplikace. Tímto způsobem my jsme vlastně schopni tím jedním serverem monitorovat nkrát 100 gigabitů, což ostatně i představuje technologické výzvy, které v rámci našeho výzkumu a vývoje potřebujeme řešit. Náš cíl je zpracovávat maximum paketů,
čili 100% paketů, tak abychom žádný nestratili, aby nedocházelo k nějakým nepřesnostem toho měření. Takže z toho i vychází požadavek, že potřebujeme celý ten systém navrhnout a zrealizovat dostatečně rychlý, s dostatečnou propustností. A pak jsou tu i jakési fyzické, technologické omezení, jako například místo, rozměry toho řešení, tím, že vlastně monitorovací sonda v nějaké serverovně většinou nebývá úplně to hlavní, tak si nemůžeme dovolit tím zabrat celý rek. Ty naše měřící body vychází jako dvouúčkový server, což k sebou přináší a v minulosti přinášelo zase nějaké potřeby řešení, jak tu kartu navrhnout, aby se do toho 2U serveru vlastně vešla. A jak jsem říkal, pokud monitorujeme i víc těch linek najednou v jednom serveru, tak to znamená, že do toho serveru občas potřebujeme i dát víc než jednu tu PCI Express kartu. Takže celé dohromady je to poměrně velká technologická výzva, která spolu s, jakoby souvisí i s nějakým chlazením, což je potřeba při tom návrhu vlastně také nějakým způsobem řešit a adresovat. A hardwareová karta, o které jsem mluvil, využívá technologie programovatelného hardwareu, konkrétně FPGA čipy. Ukázka je i tady na obrázku. A o téhle technologii už se zmiňoval vlastně v dopolední přednášce náš pan ředitel. Jedná se o technologii hardwareových karet Combo, které mají ve sdružení CESnet poměrně dlouhou historii. A náš tým se podílel vývoje několika generací těchto vysokorychlostních akceleračních karet už od 10 gigabitové technologie. Ve spodní části slajdu vidíme nějaké ilustrativní ukázky toho, jak ta evoluce vlastně probíhala jednak rychlostně a pak i přibližně v čase. A CESnet, to je poměrně jako zajímavá informace, se podílel na historicky celosvětově první 100 gigabitové kartě, která uměla pomocí té hardwareové akcelerace monitorovat síťový provoz. Jednalo se o výsledek úspěšného projektu, který byl v minulosti dokončen. Nicméně, jak už to tak bývá, ta technologie jde hodně rychle dopředu. Takže to, co bylo technologické prvenství v minulosti někdy kolem těch let 2014 plus minus, tak dneska už se dá v podstatě řešit nějakým komoditním hardwarem a nástroji nebo kartami dostupnými na trhu. Což my si plně uvědomujeme, a protože jako CESnet chceme být technologicky napřed, tak kontinuálně probíhá vývoj dalších technologií, které nás tím i hodně posouvají směrem k dalším technologickým výzvám a výzkumným výzvám. A v aktuální době již disponujeme novějšími kartami, které zvládnou 200 gigabitů, dokonce i se dvěma 200 gigabitovými porty. A to tak, že v podstatě ta karta vždycky je navržená tak, aby mohla pracovat v několika režimech. Tím, že některé linky, ať jsou teda jako zdvojené, tak jsou pořád ještě na nižších rychlostech, tak my vlastně využíváme flexibility toho programovatelného hardwareu tak, abychom si dokázali pro konkrétní případ užití těch linek a toho umístění měřícího bodu a přizpůsobit ten hardware a víc těch linek monitorovat jednou kartou. A naše současná výzva výzkumu a vývoje cílí na 400 gigabitů za sekundu,
Zase je to v souladu s nějakou dlouhodobou vizí a strategií celého sdružení. Zase odkazuju se na prezentaci pana ředitele, kde se vlastně mluvilo o tom, že v příštích letech nás čeká upgrade linek v rámci infrastruktury, tak my s tímto samozřejmě počítáme a je jasné, že i ty vysokorychlostní linky budeme potřebovat nějakým způsobem monitorovat a zase s přihlédnutím na ta technická omezení, co jsem už zmiňoval, tak potřebujeme vyvíjet nové technologie, které nám to monitorování umožní. Já bych rád ještě i krátce představil, jak vlastně ta naše infrastruktura nástrojů pro monitorování perimetru vypadá, funguje. A vycházíme z takového toho standardního schématu infrastruktury pro takzvané flow měření, to znamená, si posluchači znají NetFlow data. My používáme něco podobného, konkrétně IPFIX reprezentaci, která je nějakým způsobem standardizovaná. A ta celá infrastruktura se skládá z monitorovacích sond, které používají ty naše hardwareově akcelerované karty. A jako software používáme jednak komerční exportér, který s těmi našimi kartami umí pracovat, plus pro výzkumné a experimentální účely používáme i open source nástroj IPFIX Probe, který umí flow export vlastně také provádět. A abychom dokázali data nějakým způsobem sbírat a zpracovávat, tak k tomu používáme další open source nástroj, konkrétně IPFIX Call. Opět zdrojové kódy jsou k dispozici široké odborné veřejnosti na GitHubu. A sbírání dat je většinou pro nás jenom polovina úlohy, proto se věnujeme i analýze těch pozbíraných dat o provozu. A k tomu zase využíváme open source systém Nemea, který analyzuje provoz na té hranici a přispívá k dalším bezpečnostním nástrojům k detekci bezpečnostních hrozeb. Možná je na místě otázka, proč vlastně používáme IPFIX. Je to, řekněme, kvůli jeho flexibilitě, protože díky tomuto protokolu a formátu dat my jsme schopni rozšiřovat informace, které v takovém tom původním tradičním NetFlow vlastně byly. Toho my využíváme, díky hardwareové akceleraci máme na těch měřících bodech k tomu i dost výkonu, takže v podstatě naše flow data jsou obohacena o nějaká další políčka a ta nám potom následně pomáhají pro detekci nějakých pokročilejších bezpečnostních hrozeb, které tím klasickým NetFlow úplně nejsou detekovatelné, což vlastně celkově přispívá k ochraně těch našich připojených uživatelských sítí. Pro příklad se jedná například o komunikaci potenciálně infikovaných uživatelských strojů s nějakými command and control servery a tak dále. A vedle těch specifických detekčních nástrojů nám rozšířená flow data pomáhají i k nějakým dalším dohledáváním informací o tom, kudy síťový tok teče, což například u peeringových center může být pomocí těch tradičních běžných nástrojů a schopností těch core síťových prvků náročné. Konkrétně tady využíváme funkcionality, že ta sonda umí poskytnout informaci přímo o mapování na různých vrstvách, myslím adresace, MAC adresy a IP adresy. A občas i pro forenzní účely se hodí
pohlédnout na větší detaily na úrovni paketů. V neposlední řadě používáme tyto monitorovací sondy i pro tvorbu a anotaci datových sad, o čemž budeme primárně mluvit v nějakých budoucích vizích a budoucím výzkumu v oblasti bezpečnosti, a to nás čeká primárně v tom čtvrtečním bezpečnostním bloku, takže to tady nemám úplně prostor vysvětlovat. A podle mých stopek se i naplnil můj čas, takže předám slovo Honzovi Kučerovi, jestli mě slyší. Prosím tě, je tu dotaz. Dobře. Opravdu zpracováváte NetFlow na gigabitovém interfejsu se samplingem 1:1? Je to opravdu 1:1 bez ztrát a jedná se opravdu o 100 gigabitové linky. A možná související informace k tomuto dotazu. A my se v posledních měsících hodně intenzivně věnujeme testování těchto monitorovacích nástrojů. A mimo jiné jsme testovali i ten náš open source nástroj IPFix Probe, viz projekt na GitHubu. A v konfiguraci měřící bod s tou naší kombokartou 200 gigabitovou a ten open source projekt dokázali zpracovat přibližně 170 gigabitů aktuálně. Tak jo, děkuji za odpověď a Honzo, pojďme na čističku. Tak dobré odpoledne také ode mě, já doufám, že jsem dobře slyšet. Ano, všechno pořádku. Tak v druhé části této prezentace bych vám rád řekl o zařízení DDoS Protector, takzvané čističce provozu. Jedná se o systém obrany proti DDoS útokům, který je vyvíjen na půdě sdružení CESnet právě nad technologií akceleračních FPGA síťových karet. Jeho vývoj začal v reakci na útoky z roku 2016, které cílily na organizace zapojené v síti CESnet a v jejichž důsledku docházelo k zahlcování kapacit linek právě těchto připojených organizací. Jako výsledek tohoto vývoje vzniklo dedikované zařízení, které je nasazené v síti CESnet, na které je možné v případě potřeby přesměrovat útok, a na němž vlastně proběhne filtrace tohoto útoku a takto vyčištěný a už bezpečný provoz je následně vrácen zpět do cílové sítě. Na dalším slajdu jsou shrnuty vlastnosti čističky. Ta je primárně zaměřena na ochranu konektivity a jak je naznačeno na obrázku vpravo, jejím cílem není zcela přesně a vždy eliminovat veškerý útok, ale především snížit objem provozu do cílové sítě na zpracovatelnou úroveň, tak aby se předešlo právě zahlcení linky té které organizace. Čistička představuje jakousi alternativu k používané filtraci na páteřních směrovačích. Primární funkce směrovačů je samozřejmě jiná, proto přidanou hodnotou takového dedikovaného zařízení je to, že jednak veškeré její zdroje jsou vyhrazeny pouze pro čištění toho síťového provozu, přičemž způsob filtrace není omezen pouze na nějaké standardní rozhraní, kterým je například BGP FlowSpec, který podporují právě směrovače. Díky vlastnímu vývoji je možné experimentálně implementovat zcela vlastní a třeba i poměrně exotické algoritmy filtrace. A také velmi důležitou výhodou je možnost stavového zpracování, kterou zkrátka směrovače nemůžou nabídnout. Díky využití akceleračních karet je přitom zajištěna plná propustnost i na nejkratších paketech. Základními typy podporovaných mitigací jsou tzv. Amplifikační modul a SynFlat modul. První z modulů, amplifikační, se zaměřuje na útoky hrubou silou pomocí odrazu například o otevřené DNS nebo NTP servery. Modul umožňuje hlídat překročení prahu pro cílové sítě a pomocí pravidel definovat omezení pro vybraný provoz.
na uvedeném pravidlu, nebo uvedené pravidlo ukazuje například omezení DNS provozu pro prefix 147.229 na 1 gigabit za sekundu. Při jeho překročení začne modul sledovat množství provozu každého zdroje takového provozu a začne omezovat zdroje s největším příspěvkem. Tak jak je znázorněno na obrázku, ty monitorované zdroje provozu jsou fakticky seřazeny podle příspěvku a je vždy omezeno top N největších příspěvatelů až do dosažení požadovaného limitu. Tady na tomto příkladu to byla třeba polovina toho thresholdu, to znamená nějakých 500 megabitů za sekundu. Druhý z modulů, SynFlood modul, implementuje heuristiky proti TCP SYN útokům. Opět umožňuje hlídat překročení prahu pro cílové sítě a tentokrát pravidly omezit SYN provoz na vybraných portech. Příklad pravidla zde ukazuje omezení na portu 80 na 100 000 paketů za sekundu a při překročení této hodnoty thresholdu je potom podle použité heuristiky buď aktivováno počítání statistik SYN a acknowledge provozu pro každý zdroj a selektivně jsou omezovány zdroje, u kterých SYN provoz výrazně převažuje nad jinou legitimní komunikací a jsou tak omezovány ty zdroje, které jsou, řekněme, pouhými generátory útoku. Druhou variantou heuristiky je potom autentizace všech klientů algoritmem, takzvaným algoritmem reset cookies, který umožňuje ověřit, že zdrojová IP adresa klienta není podvržená. A jak je ukázáno na obrázku, první požadavek, při prvním požadavku na spojení klienta je vygenerována tady tímto systémem nevalidní odpověď, na kterou může pouze legitimní klient s nepodvrženou adresou správně odpovědět resetem spojení. Tím je vlastně autorizován a je zařazen na whitelist a jeho další komunikace už není nijak omezována. Tolik tedy k samotné čističce, jaké jsou potom plány jejího dalšího rozvoje. Jak už jsem říkal, čistička je nasazená v síti a je možné na ní přesměrovat provoz. Je však pro ní nutná ruční konfigurace pravidel čištění. Je tak využívána on demand jen v extrémních případech a proto jedním z cílů je integrovat konfiguraci čištění přímo do provozních nástrojů infrastruktury, tak, aby bylo možné vše ovládat z jednoho místa stejným způsobem, tak jako jiné prvky obrany, které tady vlastně v předchozí prezentaci prezentoval Tomáš Košňar. Dalšími plány je potom vývoj nových modulů, využívajících například strojové učení a obecně výzkum metod, které se dokáží automaticky přizpůsobovat vektoru útoku. Tak a já teď předávám slovo zpátky Tomáši Čejkovi. Dobře, děkuji za shrnutí části čističky. A já, než naši společnou prezentaci úplně uzavřu, tak bych chtěl ještě shrnout nějaké výhledy do budoucnosti kolem těch SON. Už jsem naznačoval, že naším aktuálním cílem a dalším technologickým krokem bude 400 gigabitová technologie té kombokarty. Vedle v podstatě cíle na zvýšení rychlost toho zpracování a chceme budoucí generaci měřicích bodů i opatřit o nové další schopnosti, jako třeba provoz nějakých dalších IDS systémů přímo na těch sondách, výpočet nějakých dalších statistik. A to, co je teď aktuálně takové naše aktuální výzkumné téma a hlavní zaměření, je analýza, to znamená klasifikace a detekce v rámci šifrovaného provozu. My vnímáme tohle jako velkou výzkumnou výzvu. Je jasné, že v současné době na internetu už je většina provozu šifrovaná, což z hlediska a z pohledu obrany proti bezpečnostním hrozbám představuje potenciální bezpečnostní riziko. My samozřejmě jako CESnet nechceme a ani nemůžeme
věnovat nějaký čas dešifrování nebo nějakým proxy serverům a tak dále. To ani není pro nás použitelné řešení. A proto současný výzkum se věnuje tomu, jestli jsme schopni na základě nějakých behaviorálních vlastností těch jednotlivých síťových toků odhadnout, jaký typ provozu to v podstatě je, a takovým svatým grálem je umět detekovat škodlivý provoz na základě těch metadat o šifrovaném provozu. Ale o tom budeme víc mluvit na té sekci bezpečnosti ve čtvrtek, takže tímto vás i na ní zvu. Tak děkuju Tomášovi a Honzovi za shrnutí, za přednášku. Zvu vás spolu s nimi také na čtvrteční odpoledne, kdy je bezpečnost, ale pozvánku si necháme nakonec. V tuto chvíli nemáme žádnou otevřenou otázku. Takže poprosím, jestli je připraven poslední přednášející, kolega Radovan Igliar. Tak je to tvoje. Slyšíme se, vidím, je vidět slajdy? Ano, slyšíme, vidíme. Super. Tak, dobrý den, poslední přednáška se věnuje specifickým síťovým službám, kde ukážu několik příkladů takových speciálních služeb nebo specialit, které či už máme v síti, anebo řešíme spolupráci s partnery. Tak, první, čím bych začal, je síť LAC One. LAC One je globální síť pro výměnu dat v oblasti fyzikálních věd. V té síti je momentálně zhruba 106 peerů. Je to BGP speciální instance nebo routovaná síť. Je to týrovaná síť, takže je tam do nás týr 1 připojených institucí, 94 týr 2, týr 3, přičemž Praha je teda týr 2. V Čechách jsou zejména dvě významné instituce, a to je Ústav jaderné fyziky a večer v Řeži a Fyzikální ústav na Slovance. Tato síť se využívá pro několik use caseů. Primárním zdrojem dat nebo zdrojem, kterým se přistupuje, jsou experimenty CERNu. V Čechách je to zejména přístup k datům ELIS a ATLAS, ale zároveň to sice používá pro další fyzikální experimenty, třeba Bell 2, Pierre Auger, Cherenkov Telescope Array, nebo pro přístup do amerického Fermilabu, pro experiment NOVA a další. Na tom grafu, který tady na slajdu, je vidět vlastně několik věcí. Tohle to je přípojka, kterou nám to vytěžuje do Giantu, protože vlastně jedna věc je to pro ten přístup samotným k cernovým datům, na to je nejvíc využité síť Giant, ale samozřejmě i pro ty americké experimenty potom se využívá sítě ANA 200 nebo sítě ESNET, což je americká agentura pro energetiku. A vlastně v Americe potom k tomu Fermilabu je to přístup přes americkou síť Internet 2. Takhle zhruba vypadá topologie aktuální sítě LAC One, takže vidíte, že to je hodně komplexní systém. Česká republika je tady v tom červeném kroužku napojená na Giant. Skrze vlastně Giant se přistupuje jednak k datům CERNu, což je tady ten obláček, anebo potom skrze právě Internet 2 přístup do těch dalších experimentů. Dalším příkladem využití síťových služeb pro nějaké speciální využití je archiv, který je hostovaný, nebo jedna z jeho kopií, která je hostovaná tady v Čechách, to je Show Foundation Archive, to je archiv vizuální historie holokaustu a genocidy. Je tam zhruba nějakých 52 tisíc a víc audiovizuálních svědectví. Primární archiv je v Americe, na University of Southern California, kde to provozuje Show Foundation. Tady v Čechách je jeden z vlastně jakoby jedna z georeplikací, ta sídlí na Matematicko-fyzikálním fakultě Univerzity Karlovy v Centru vizuální historie Malach. A vlastně má to dva aspekty. Jednak je vlastně zajištění té geografické replikace a zároveň vlastně zpřístupní těch dat potom pro nějaké další výzkumy, či už já nevím, třeba jazykové a podobně. Vlevo opět graf využití
10 GB linky, kterou to je připojené, v prostřed je ukázka toho archivu a vlastně využívá se právě ty linky ANA 200 do Ameriky a pak vlastně v rámci sítě Internet 2 do, k klastru nebo k ložišti UCIS Shaw Foundation. Dalším příkladem možných síťových aplikací je věc nebo využití MDVPN. Ta se využívá například pro propojení členů konzorcia PRACE a EuroHPC. Zjednodušeně tady vysvětlím dva aspekty. V rámci EuroHPC může docházet nějakým způsobem výměně dat mezi těma centrama nebo mezi uživatelskými skupinama. A samozřejmě čím víc je těch jednak vypočetních zdrojů a zároveň uživatelů, tak může vzniknout až N různých propojů, kde ty uživatelé potřebují přinést nějaké data. Při takovém komplexním propojování je však dost nejkomplikovanější takzvaný problém poslední míle. To znamená zajistit to, ten prostup nebo tu síťovou službu až k tomu koncovému uživateli na jedné straně a na té druhé straně. Takže právě proto je jedna ze služeb, kterou řešení, které poskytuje Giant, takzvané multi-domain VPN, kde jsou vlastně trvale sestavené VPN kanály a na základě potom nějakého uživatelského rozhraní je možné sestavit vlastně až kanály mezi jednotlivými klientama navzájem. A to tak, že vlastně je tam menší potřeba součinností na jednotlivých stranách těch zapojených subjektů. Samozřejmě do budoucna to je jeden z use caseů třeba pro softwarově definované sítě a podobně. Tak, další oblastí, kterou třeba poskytuje Giant, je služba Microsoft Express Route. Je to L2 přímé dedikované propojení do datového centra Azure. Momentálně je funkční propoj v Londýně, ten je však black holem zpátky do Amsterdamu. Pak jsou dva propoje v Amsterdamu, jeden je v Science Parku, druhý na letišti Schiphol. Ten Schiphol se stává spíš tím primárním, to je vlastně Amsterdam 2. Pak vzniká několik dalších black holů, to je primárně tam, kde se potká síť Microsoftu a Giantu, takže tam budou nejspíš propoje v Marseille a Frankfurt. Frankfurt zase částečně i z důvodu, že Němci mají mnohem striktnější politiky ohledně ochrany osobních údajů. Ta služba zajišťuje vlastně lepší propustnost a nižší latenci. Samozřejmě pro zajištění backupu je stále možné použití takzvané S2S server-to-server služby nebo IPsec tunelů. Co ještě mimo jiné je tady zajímavé, je to, že Giant, a to říkal Eric Hoiser, vysoutěžil nějaké rámce smlouvy v rámci OCRE. OCRE je projekt, který se jmenuje Open Cloud for Research Environments, je v něm zapojený Giant, CERN a další. V rámci tady těch rámcových smluv je možné získat mimo jiné discounty za takzvané egress charges. Tady je potřeba vlastně zmínit, že v současnosti v tomto roce je to na Express Route Unlimited. To je služba, která je do, jak to mají postavené, do nějakého regionu, do budoucna do local circuits, což jsou vlastně přímé propoje do těch datových center. Další takovou specialitou, kterou teda nezajišťujeme úplně my, ale spíš my jsme takovým prostředníkem v tom evropském prostředí síťovém, je připojení polární stanice Jihočeské univerzity na Špicberkách. To ve podstatě pro tady mapičku je Norsko, Špicberky jsou někde tady nahoře, mezi nimi je podmorský kabel, který je operovaný Uninetem, což je ekvivalent norské NRNy, čiže ekvivalent českého CESnetu. Pak je ta komunikace transportována skrze si Nordunet, což je společenství severských zemí NRNů, asi Giant vlastně do Čech. To, co tam je nevím, jak to nazvat, boudičce, ale v té stanici je přivedený optický kabel. Asi je dost jasný, že tam přidanou optiku není úplně jednoduché, jinak kvůli tomu moři a jinak i kvůli trvalému zamrznutí půdy. My jsme tam umístili router Turis, tady jsme si trochu upravili jeho konfiguraci, takže tam mimo jiné svítí Edurom a je to spravované vlastně tady od Čech. Má to samozřejmě určité specifika, přece jen zprávat něco takhle daleko, to znamená, že tam máme samozřejmě backup zařízení, kdyby tam něco vypadlo a podobně.
Další oblasti, kterou zmínil částečně Tomáš Košňár, třeba speciálnou službou je teďka HospitalSoc, kde byly významné zdravotnické zařízení pod kybernetickými útoky. Ty subjekty, které jsou k nám připojené, vlastně jsme řešili nějakým způsobem, jak jim pomoct. Vznikla iniciativa HospitalSoc, která částečně má zajistit jako lepší přípravu a zabezpečení. Pro tyhle ty účely vznikla povedzme taková síť v síti. Je to oddělená síť v rámci ty naší infrastruktury, kde jsou k tomu dodány další bezpečnostní nástroje a v téhle síti samozřejmě jsou nastavena specifická pravidla a politiky pro ochranu těch zapojených subjektů. Další takovou specialitou, povedzme, jsou testbedy, kde v Praze máme jeden z nodů, Giant Testbed Service. Je to ve své podstatě něco jako testovací playground nebo rozhraní, kde můžou uživatelé testovat své náročné aplikace. Je to nějaká infrastruktura virtuálních strojů, fyzických serverů, virtuálních switchů. A tady ta infrastruktura slouží pro testování různých sociálně definovaných sítí a aplikací. Samozřejmě pro provozní aplikace máme třeba řešení postavené na vysoké dostupnosti naší virtualizační platformy. Naší virtualizační platforma běží ve dvou lokalitách v Praze a Brně. V Praze došlo teďka nedávno kompletní migraci do komerčního datového centra v centru Prahy. V Brně je to sídlí na univerzitě. Pro zajištění vlastně vysoké dostupnosti aplikací, to, co dokážeme dělat tím, že máme vlastně tu síť pod tím, můžeme udělat instanci pro vysokou dostupnost pomocí BGP Anycastu a tím pádem vlastně, když vypadne jeden z těch nodů, tak to v případě může řešit Anycastem ten druhý nód a podobně. Přenos frekvence a času, to již tedy říkal kolega Pepa Vojtěch, k tomu teda já víc asi neřeknu, než řekl on. Je to speciální infrastruktura, která pomocí které jsou přinášené vlastně většiny čas a frekvence, je zapojeno několik subjektů, jak v Praze, v Brně, v Olomouci a podobně, ale to už o tom byla ta jeho prezentace. Mezi, povedzme, ještě další experimentální službu nebo určitým způsobem plán, a už to tady padlo i v prezentaci Vaška Nováka, je CestNet Research Platform, což je určitým způsobem prostředí pro síťové experimenty a vývoj. Momentálně spíš pro propojení několika uzlů, pro zajištění vysokých rychlostí, pro přenos a podobně. Třeba se to je možné využít třeba pro nějaké 3D modelování nebo virtuální realitu. Opět stejně tak, jako to bylo zmíněno v první prezentaci, pokud někdo by měl vyšší zájem o informace, ať kontaktuje kolegu Honzu Rožičku v této oblasti. Další takovou specialitou je internet věcí. CestNet vlastně možná by začal tady tím obrázkem vlevo. Internet věcí samozřejmě potřebuje infrastrukturu, je potřebuje nějaké data, senzory a nějaké aplikace. A samozřejmě rozvíjet znalosti lidí a komunity. A právě když se potká dost často infrastruktura a lidé, komunita, tak my na to máme právě zmíněný fond rozvoje, o kterém mluvil pan ředitel dopoledne, což je de facto model, kdy zapojené organizace můžou požadovat menší projekty pro nějaké nové inovativní myšlenky. Takže CestNet zafinancoval skrze fond rozvoje postavení několika uzlů IoT, konkrétně na postavení na LoRaWAN síti. Tady v tom obrázku je vlastně anténa Západočeské univerzity na zámku v Nečtinách. Na prostředním obrázku je anténa ještě s pomocí GPS modulu tady v Praze 6 Davicích a na pravém obrázku je anténa, kterou mají postavenou na Vysoké škole Banské v Ostravě. Ta infrastruktura je postavená tak, že ty data se dají, ty čísla se dají zapojit do The Things Network,
je to propojen skrze naši infrastrukturu. To, co spíš jsou zajímavé, samozřejmě jsou ty aplikace. Tady třeba na levém obrázku kolegové z Vysoké školy Banské dělali nějaké testy vlastně dostupnosti signálu pomocí TTC mapperu. Na spodním obrázku je zase výsledek experimentu kolegu Svena Ubika, který pomocí IoT a nějaké triangulace byl schopen dělat nějakým způsobem analýzu pohybu nebo vlastně pozicování nějakých objektů. Vlastně z těch čidel skrze LoRaWAN síť je možné se teda napojit na TTN server. Pomocí MQTT protokolu máme server, který se jmenuje Coyot, kde je možné, tady je vlastně obrázek toho uživatelského rozhraní, kde je možné vlastně sbírat data z těch experimentů nebo čidel. A mezi takové spíš jako už drobnosti, ale často se na to zapomíná, jsou to takové drobné věci, jsou samozřejmě v síti speciální sondy, či už Personar Probes nebo Ripe Atlas, pomocí kterých je možné testovat dostupnost třeba služeb. Na našich stránkách je Looking Glass, pomocí kterých je možné testovat síťové parametry nebo speed test, třeba pro měření rychlosti, připojení a tak dále. Ale to jsou už spíš takové, co se nevešlo nikde jinde. Tak, to je vše. Děkuju. Pokud máte nějaké dotazy, odpovím. Děkuju Radovanovi. Byla to poslední přednáška dnešního odpoledního bloku. Žádné dotazy na zdi nejsou. Takže bych vás rád přivítal nebo pozval na zítřejší část naší konference. Ta se bude věnovat v dopolední části počítání ukládání dat, kde vstoupí před vás naši kolegové z našeho oddělení datových úložišť a Metacentra, ale i kolegové z IT4i a z Ceritu SC. A odpoledne se budete muset trochu rozdělit, protože od 13:00 začíná hands-on pro počítání a ukládání, tedy pro ty, kteří se s tím chcete už konkrétně seznámit, ale zároveň s tím bude probíhat sekce z bloku podpory spolupráce a multimedií. Takže děkuji vám dneska za pozornost a těším se s vámi se všemi na zítřejším bloku. Pěkný den. Hezký den a já se loučím. Děkujeme všem přednášejícím a těšíme se na zítřek.